Krásná žena už samozřejmě objevila kočičky tady, který se teda jako nesmějí krmit, Anží, ale co, my je krmíme. Hele, tamhle je malinkatý, pojďte malinký. Ono teda utíká, jo, ale. Jo, já křičím, moment. Pojďem ty malinký. Pojďem. Ne, kde jsem? Pojďem. No, takže já půjdu teďkon něco vzít od snídaně a samozřejmě budeme krmit. Anži, co jim mám přinést? Nějaký salám. Počkej, tak masíčko. Řekni, co třeba. Nějaký masíčko, oni mají masíčko, hele, takže já jdu pro to, ještě vám to natočím. Ať máte taky trošku jiný videa. A jdu pro to teda. Jo, jinak dneska, hele, sleduj to. Nějaký mraky, jo. Takže bych mohl dělat nějakou záškodnickou činnost. Protože dám asi plavandu, jo, ono teda fouká trošku vítr, ale takový teplej. Takže to není nic. Počkej, a tady je kolegos, který mě oslovil. Azdar! Jebej! A chtěl by, vole moje triko. You, vole, want my, vole. Yes. A which? This, nebo tu, já mám jebej. Jebej. A víš, which? This? Yes. This psychopat bejr? Psychopat bejr. On by chtěl moje triko, takže samozřejmě ho potom dám, ale až poslední den. Last day. Až já come back Czech Republic, tak já. Yes. A ty? A jo, mi dáš to. Change. Okay. Psychopat bejr. Psychopat bejr, budete v Tunisu. Thank you, vole, to je borec prostě, vole, pranky, vole, yes. No problém. Jo, takže já jim to tady prostě rozdám, ty moje trika, a když to tady budou nosit, myslím si, že to bude fakt jako zajímavý. Ale, takže, dáme kočičkám, co bysme jim dali, nějaký salám, jo. Jinak, jako, oni to krmí tady všichni, jo, jenom kvůli tomu, aby nalezli do pokoje. Moment, vezmeme si nějaký talířek. Oh, jebej. Jebej. Tak další, vole, takovej borec, no, to je jedno. Oni tady jsou všichni v pohodě, ale. Takže kočičce a dáme jí to nejlepší. Ale. A co jako, vole. No a jdu za mojí ženou, ona nejradši by si to teda vzala úplně domů, jo. Ty kočičky, což mě nepřekvapuje. Jo, protože já taky, jo. My jsme trošičku na to jako uchylný, bohužel. Je to naše prokletí a pokud někde vidíme nějakého opuštěného psa, tak se mu jako snažíme pomoct. Jinak, hele, lidi, normálně, už domluvám tu Anglii a pojedem tam na týden, jednoho bezdomovce vyberu. A zkusím ho začlenit normálně zpátky do společnosti. Počkej, já teď nebudu křičet. Jo. Číš, nic nedávej to tam. Dobrý, tak tady nemůžu brát talíř, tak jsem ho vzal. Dobrý, ale oni jsou v pohodě. A tady ještě ty malinký. Takže žena tady je takzvaná kočičí máma. I psí, jinak teda bohužel, tolik psů na volno tady až tak jako neběhá, jo. Jinak by žena jediný, co by dělala celý den, tak by byla s nima. Dáme nějaký jméno? Ne. Počkej, tak já bych jí dal jméno Anji, jo, a tamhle ten malinký, kde je ten malinký? Ten malinký to bude malý Alešek psychopat, ale on bohužel je schovaný. Pojď malinký, cic, kde? Tam, jo, hele, už jde, počkej, on už možná sem půjde. Ale si ho vidíte, cic. Ona ho hlídá a dokonce prý ženu nějak odháněla packama, jí chtěla, co? Kousala. Jo, kousala, hele, malinký, zkus mu k němu běž a dát mu. Uteče. Jo, ale on tam spadnul, ty vole, vidíte ho, to je borec malej rezatej. Ona mají tetně takhle jako poštupovala. Ale tak, kočičko. Nechce, ona je Andělko naše malá. To je naše Andělko. Budeme jí říkat Andělko? Pojď, jo, ona je nakrmená. Ona nechce nic, co teď s tím? Co teď s tím?
Ale tak víš, co uděláme? Nenápadně to tady necháme takhle na zemi. Ale to vlastně to je strašně moc. A počkej, a ta malinká, hele, ona mě má ráda, ona má ráda psychopata, vidíte to, vole, lidi. No jo, ty máš ráda psychouše, no ale už, a už tady vrní, už si vrní, takže to je prostě fakt, fakt ty kočky jsou aj krásně čistěnká. Já nevím, jestli to je nějaká rasa jako tuniská, nebo co to je. Asi ne. Tak, ženo, co bychom ještě řekli? Musíš toho odníst teď. Musím to teda odníst, jo, ale nevím, jestli to ještě vezme ode mě zpátky. Tak pojď mě pomoct, prosím tě. No, teď už půjdeme k bazénu. Hele, lidi, jdeme k bazénu. Dobrý, já to vemu. Pojď se mnou, jdeme k bazénu. Takže já to tam musím teda bohužel jako vrátit, což nevím, jak to udělám. A jestli tam jako zpátky na svýku, to si asi už ale nikdo neveme, že jo? Moment. Ale začíná sluníčko dokonce vylejzat. Takže já to i dám. Počkej, řekneme to Čnišníkovi. Tomu Frankýmu zabijákovi. Který si vyžádal normálně to moje triko. A to mě fakt jako baví. Je, San! Ty vole, kámo, San! Ale, já jsem to dal for kids a oni už nou. No. Co s tím? Cats, už tak. Yes, oni je taky dobrý, má, you like cats? Yes. Dogs? Yes, yes super, yes, super yes. Kámo, jebej, yes, okay. Ale dobrou chuť vám seju. Lidi, teď budete prostě na YouTube, ani o tom jako nevíš, ani to nechceš, jo, ale už tam prostě seš, to se nedá nic dělat, jo. Tak hele, co bychom řekli, vy jste přijeli z Berouna, já už jsem samozřejmě vás otravoval, to jasný, že jo, to bylo jasný. Co byste teda tady řekli o hotelu? Máte něco dobrýho nebo špatného? Jsme jsou tam spokojení, co? Jo, ale já taky. Já taky. Samozřejmě dneska jsem zkoušel, už mám video, jestli se dá dostat. Takže pak se podívejte na YouTube, samozřejmě můj kanál, Psychopat Bain, a dozvíte se. Ne, to vám nemůžu říct, protože to se musíte dozvědět, až se na to podíváte. Ale byl jsem dneska v dalším opuštěným hotelu a normálně jsem vyšel, teda to vám taky neřeknu. Taky se podívejte. Jo, ale chcete někoho pozdravit? Výborně. Zdravíme zdravotní středisko, počkej, nemocnice Beroun. Dobrý, hele, měli k bazénu, takže dobrou chuť, a já sorry, že jsem vás otravoval, ale víte co, já jsem psychopat a já otravuju všechny, takže to jsem nice dělat. Jebejte, hoci. Jo, počkej, co vám tady říkal ten Alibaba, když jste přišli? Řekni to. Jebej. Takže on má, že jsem přišel Češi a oni budou říkat jebej, takže to je docela vtipný, ne? A že zatím jebej. Takže to jako je si myslím fakt jako zajímavý. Ale budeme se podívat ještě na ženu, která, je to tady takový, jakoby bych řekl zvláštnost, se koupe naha. Jo, ona je teda obklopená vole, všema možnýma různýma vole, lidma. To je zajímavý, nebo lidma. Chlapama, uchyláckejma. Počkej, já tě natočím to slunce. Vidíš to? Takže teď třeba lidi, kteří měli radost, že nemáme slunce, ale mě to je úplně jedno, jestli je slunce nebo ne. Mě prostě stejně baví dělat čurákoviny. Jebej, jebej, vole, ty lidi jsou výborní, vole, počkej, musím ono. Jebej, my friend. Jebej, jebej. How are you? Fine. I'm in work, ne? Lepší sex, vole, víc by your wife, ne? Sex, no, jo. On teda musí být teda bohužel tady ručníky, no, vyměňuje. To... Počkej, dáme si novej, nebo já nevím, no, můžeš mi dát novej. No, on je trošku jako mokrý, jo, ale... Jo, vidíš, dostaneš, že mají nový ručník, takže prostě borec, hele. Jebej, dík. Takže jsem si teda vzal nový ručník, abyste viděli, že to je další služba tohohle hotelu, která je jakoby v ceně. Takže ručníky ti měněj, když chceš, lehátka zdarma, všechno tady je zdarma. Takže za tu cenu, to si myslím, že je pohoda. Říkal jsem, stálo to 15 000 i s pojištěním pro jednoho, 12 dní a je to teda all inclusive, co jsem se dozvěděl od mojí krásné ženy, že vlastně v tom máme všechno, že plná penze je bohužel jako jenom snídaně, oběd, večeře, jo, takže já moc teda nevím. Ženo, moje krásné, já furt natáčím, co na to říkáš? Já nevím na co zase. Oni to lidi asi, nevím, jestli to chtějí vidět, ale to je jedno. Ale ještě jim natočím vodu, jak tady je krásně čistá.
Jo, a já si teda půjdu dát plavandu lidi. Takže pokud někdo z vás je třeba teď ve škole nebo v práci, ale to má teda fakt blbý, takže se mějte a jebejte.